Je to zkontrolováno petitkotem základ a bude se startovat. Takže může do nich loček, jak říkají, jedna ten, kdo někdo naučil vyslovovat už. A budou nám předvedou určitě krásnou útok. A nerád bych tady přál diskvalifikace. Nepředvídám, ale říkám, nerád bych přál. Bohužel, nějaký tam byl zádrhel, proudice se rozpojila mu. Ale nezdál to, opravdu nechcou být diskvalifikováni, ale dáme vodu znova, jedeme dál. Ano. Je to tam. To chce Popert, pravdu nevzdali se a útok skončili. Takže jim blahopřejeme a je docílený čas 42.